Přátelé, za těmito dveřmi je plynová kotelna. Jak to asi vypadá v takové běžné plynové kotelně, si dokáže představit každý. Ovšem za těmito dveřmi očekávejte neočekávané. Přátelé, jak často se vám poštěstí točit v kotelně? Nám se to poštěstilo, tato kotelna je úplně nová. Nachází se ve sklepích Masarykovy střední školy chemické. Vedle mě je primátor hlavního města, pan Bohuslav Svoboda. A tuhletu kotelnu vlastně budovala firma, která patří Praze, Teplo pro Prahu, pane primátore. Představ nám tu firmu, protože ona je vlastně nová. Tak ta firma je skutečně nová, ona vznikla v roce 2021. Je to 100% dceřiná firma Pražské plynárenské, která je vlastně v majetku Prahy. Je to firma, která se skutečně specializuje na oblast teplárenství velmi moderně a ukázka toho je vlastně tady, protože to je tak moderní, že si to dá na všechno šahnout, vůbec se neumožete. Společnost v současné době zásobuje 35 000 Pražanů a má v plánu toto číslo zvětšit o trojnásobek. Na tohle dá vlastně nějaký první pilotní projekt, dá se říct, tahle kotelna? Ano, v této podobě je to první pilotní projekt, skutečně velmi, velmi inovátorský s celou svojí koncepcí. Jsou tady použity všechny možné moderní technologické nápady a vlastně ta energetická náročnost je proti historickým kotelnám vlastně minimální, čili ty ekonomické náklady klesají dolů, je daleko menší potřeba pracovníku na obsluhu té kotelny, je to, ale to, co je důležitý, je to daleko menší zátěž pro energetické zdroje. Vy se stáváte skoro odborníkem, ale jenom skoro, takže abych se odborníka na ty technické finesy a na ty inovátorské přístupy zeptal s dovolením, nechme to. To si myslím, že uděláte dobře, já se rád poučím. Děkuju. Tak ten odborník, kterého jsme vám slibovali, to je pan Ludvík Balika, předseda představenstva Pražské plynárenské. Pane Baliko, tahle kotelna, ty technické parametry, pan primátor mluvil o technických inovacích, tak nám ji představte. Tahle kotelna je unikátní v celé České republice, takže vlastně v každé třídě jsou termohlavice, které reagují na teplotu ve třídě, ale nejen to, oni vlastně jsou napojeny na centrální řízení i téhle kotelny a předávají informace o tom, jestli tam má být výuka nebo nemá být výuka. Takže my když víme třeba, že v pondělí třeba první dvě hodiny ve třídě není výuka, tak tu třídu začneme vytápět o dvě hodiny později než ostatní třídy. Druhá věc je, že tohle je plynová kotelna s tepelným čerpadlem, kde my v podstatě ten odpadní teplo, když to řeknu, to teplo, které uniká ještě různýma trubkama, které si se tady vidíte, jsou všechny zaizolované, ale přece jenom nějaké to zbytkové teplo tady uniká, tak my ho ještě přes to tepelné čerpadlo ještě zužitkujeme a ještě ho využijeme a vrátíme to teplo znova do toho systému. Díky tomu se zvyšuje účinnost kotelny. Celé to tady má na starosti školník. My tuhle kotelnu máme napojenou zaprvé na ten systém, ten, který určuje, kde, v které třídě je výuka. Chodí k nám plán toho, kdy se v které třídě učí, takže my to víme dopředu, plus máme všechny informace na našem dispečinku, kde máme obsluhu 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. A když se tady náhodou něco ukazí, já doufám, že to dlouho nebude, tak my se to dozvíme dřív, než se to dozví tady ve škole, protože ten tepelný systém má vždycky nějaký doběh. Kotelna, která se nachází v Masarykově střední škole chemické, by byla schopná vytopit 40 až 50 rodinných domů. Povězte mi, tahle ta kotelna vznikla velmi rychle, v podstatě červen, konec školního roku, září, začátek školního roku, mezi tím jsou dva měsíce a ihle je tu kotelna. My jsme měli v podstatě na vyprojektování, objednání, zajištění, jsme měli v podstatě dva měsíce plus ty dva měsíce realizace. Jsme stále v kotelně, ale téma téhle kotelny už opustíme, protože se mnou je tady teď pan Jan Chabr, předseda výboru pro energetiku Pražského magistrátu a budeme se bavit o těch vizích, o té budoucnosti energetiky v Praze. Takže ať už je to na papíře, pane Chabre, nebo zatím jenom v hlavách. Jednou z věcí, na kterou se chceme zaměřit, tak je oblast elektroenergetiky. Se plánuje v spolupráci s ČEPSem a s Pražskou energetikou distribucí výstavba nové rozvodny Sever. To je vlastně přijde nový přívodní kabel, protože Praha až na malou výjimku nemá vlastní zdroje. Ta rozvodna nám dává i
vlastně další možnost rozvoje i té jiné energetické sítě, a to znamená tepelenské soustavy. Hlavní město Praha si právě zpracovává a má téměř před schválením hotové základní teze k teplárenství. Chceme, aby jednu z vůdčích rolí v rozvoji teplárenství v Praze měla právě Pražská plynárenská. Jeden z projektů je Energocentrum na ústřední čistírně odpadních vod, kdy se bude využívat teplotního potenciálu jednak z odpadních vod a druhak i z vody Vltavy, na základě čehož by mohlo být uzásobeno až několik desítek tisíc pražských domácností. Jak jste právě viděli, tak v Masarykově střední škole chemické v Praze řádně přiložili pod kotel. Budíš to inspirace i pro vás ostatní.